Tak, přátelé, dneska je letní slunovrat, 26.2020. Teplota vzduchu nějakých 28-29 stupňů. Moře má určitě dobrých 20 stupňů. Pláže jsou ještě poloprázdné. Dalmácká muzika už hraje. Služby na většině míst tady na Makarské riviéře už se probouzejí. Ve městech už funguje téměř všechno klasický, v menších vesničkách je to trošku pomalejší proces, ale ve většině míst už se dá najíst. Určitě se dá popít káva, dát si nějaký gemišt, to znamená vlastně vinný střik. A tak já vás zvu, přijďte. Je to tu krásné. Makarská riviéra má to štěstí, že vlastně kromě nádherných pláží, které jsou většinou přírodního charakteru, někde jsou pláže lehce upravované, tak nabízí taky krásné možnosti vysokohorské turistiky a nebo třeba i horská kola, nebo kola vlastně podél pobřeží, záleží, které místo si vyberete na ubytování. Kromě pevniny se můžete vydat také na ostrovy. Tady za mnou můžete vidět chorvatský ostrov Hvar, nedaleko máme také Brač a Korčula. Ostrov Vis je trošku více vzdálený a můžete se také podívat na poloostrov Pelješac. Průjezd do Dubrovníku přes hraniční přechody Bosny a Hercegoviny. Transit je možný v tuto chvíli. Do Bosny a Hercegoviny není možné se v tuto chvíli podívat klasicky turisticky, pouze pro průjezd právě do Dubrovníku a do té části jižní Dalmácie. Mějte se krásně a šťastnou cestu směrem na Jadran.